Dobrý den, moje jméno je Jakub Jelen a jsem fakultním koordinátorem iniciativy Fakulty doučí na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy. Iniciativa Fakulty doučují je zaměřená na doučování studentů nebo žáků základních a středních škol, studenty vysokých škol. Studenti, kteří konkrétně doučují u nás na fakultě, jsou to tedy studenti učitelských oborů. Některé doučování se může realizovat v online prostředí, takže žáci z Prahy můžou doučovat někoho třeba i z Moravskoslezského kraje. Dobrý den, já vás tady vítám. My jsme se tady dnes sešli kvůli tomu, abychom si popovídali o doučování. Vítám tady proto studentku Přírodovědecké fakulty, která studuje učitelství, biologie a geografie, jestli to říkám správně, a která je zároveň i doučující. A proto tady máme i Káju, což je deváťačka, která právě je doučovaná tady od paní Gabriely Šrámkové, kterou společně s Kájou tady mezi námi vítám. Moje první otázka bude asi směřovat k tomu, co vás přimělo, nebo co tebe přimělo k tomu říct si o doučování, nebo proč jsi se do doučování pustila? No tak já jsem teď dělala přijímačky, takže jsem se potřebovala doučit na přijímačky, jelikož moje matika je dost katastrofální. A Gabče, má kamarádka, kterou uznám další dobu, jako jsem věděla, že u ní je ta možnost, tak jsem ji požádala o to, jestli by mě doučovala. A že tady mám jako plnou podporu od toho, že mě to prostě naučí, vysvětlí mi to. Já se snažím jako první věc vlastně vytyčit si, proč vůbec jakoby to děláme. Jako dělám to kvůli tomu, abych potěšila rodiče lepší známkou, nebo to dělám třeba kvůli sobě, kvůli tomu, co pak vlastně mi to nabídne za další možnosti. Protože třeba, když člověk doučuje ty jazyky, tak tam si myslím, že jakoby jazyk je fakt jako brána do toho světa nějakým způsobem a přijím, že ta motivace je tam velká. Ale bohužel už se mi taky stalo, že mi přesně ta žákyně řekla, že vlastně nevidí vůbec žádný důvod se učit třeba anglicky. Tam no a váš důvod? Fakt těžký, jako. A váš důvod teda, proč doučujete? Můj důvod, proč doučuju, je asi, když vidím vlastně, jak je málo dětí nebo lidí, kteří vlastně se to dokážou naučit pak sami. Prostě přijít domů, sednout se na to a naučit se to sami. To doučování je jakoby super způsob, jak velmi rychle a efektivně jako vysvětlit látku, kterou třeba oni berou 3 hodiny. A když se tě zeptám, Kájo, dokázala by si popsat třeba jednu takovou typickou doučovací hodinu, když se sejdete, jak to probíhá, co tam vždycky se stane, nebo co tam nikdy nechybí? No, tak vždycky mi tam vlastně Gabča vytiskla nějaké ty přijímačky, co se dělali minulý, jaký z těch, co se dělali z minulých let. A zkoušela jsem si ty příklady a ty, co mi nešly, tak mi pak vysvětlovala a radila mi, jako, jak to vypočítat. A vlastně mě to už bavilo jakoby z toho důvodu, že mě prostě učí člověk, kterýho mám ráda, a i z toho důvodu, že prostě jsem chtěla na to střední, jsem se chtěla asi na ten gympl, a fakt, takže jsem potřebovala se prostě na to naučit. A kdybyste to vy měla doplnit z těch organizačních záležitostí, jo, když probíhá jsem takhle to doučování, tak třeba nevím, jak dlouho máte to setkání, a kdy se scházíte třeba? My jsme to měli většinou 2 hodiny a upřímně bych i řekla, že mi přijde, že asi záleží, jaký předmět člověk dělá, ale jestli se má něco stihnout, tak mi přijde lepší dát fakt 2 hodiny, než třeba jenom tu hodinu. Ale samozřejmě to hodně individuální, jak to komu vyhovuje, se zvládne dávat pozor tak dlouho. Zároveň si myslím, že každý si chce jako z začátku trochu popovídat, tak mi přijde dobrý ze začátku, tak nějak vlastně prvních 10-15 minut si prostě povídat, mezi tím si uvaříme čaj, dáme si něco dobrýho a potom vlastně teprve, když už jakoby se člověk tak nějak uklidní, tak vlastně fakt se věnovat naplno té škole, aby tohle to nepřerušovalo vlastně to samotné doučování. Aby tam byla ta možnost se jakoby koncentrovat v tu chvíli na tu látku. Takže si myslíte, že vlastně navázat ten vztah přes to neformální popovídání na začátku, to uklidnění je taky důležité pro to doučování? Jako nemyslím si, že to dělá každý, ale pro mě osobně asi to ani jinak nejde. Já vlastně potřebuji mít asi nějaký vztah s tím, koho doučuju, a vědět trochu o něm a o jeho životě.
Ale zároveň je to něco, co potřebujeme přesně nějaké hranice, aby to pak nezasahovalo do kvality toho doučování jako takového, aby to vlastně nepřerušovalo neustále to samotné učení. No, stalo se vám někdy v těch předchozích zkušenostech, ne tady s Kájou, že by to třeba přesáhlo, že by vlastně se přelala ta povinnost jako to doučování, to věnovat se tomu předmětu v řešení těch vztahových záležitostí, když to takhle řeknu, stalo se vám to někdy, vzala jste si to nějaké poučení nebo? No, tak když jsem vlastně začínala přímo s tím předmětem tady na Přírodovědecké fakultě, tak jsem měla právě žákyni, kterou jsem neznala předem a s tou jsem se domlouvala původně jenom nějak online a potom vlastně vůbec jsem nevěděla, o koho jde. A tam to trochu přerostlo právě v to, že já jsem si neuměla nastavit ze začátku ty hranice. Asi jsem právě do toho šla tak, jak je mi to vlastní, tak hodně jako přátelské, tak hlavně, aby se cítila jakoby dobře. Ale vlastně jsem možná trošku nerespektovala ani to, jestli se já cítím ještě furt dobře, jestli to i mě vlastně je pořád komfortní. A dělala jsem to doučování u sebe doma, což třeba s Kájou problém není, ale asi když má člověk úplně cizího člověka, který ho jakoby nezná, tak si tam musí vytyčit nějaké hranice. Já jsem nedala třeba úplně přesné časové rozmezí, jsem počítala s tím, že prostě 2 hodiny maximálně, víc to jako nezabere, protože ani to nezvládne. A nakonec jsem tam měla slečnu 5 hodin a neuměla jsem jí úplně vlastně dostat pryč, protože jsem neuměla říct ne. A když jsem poslouchala o jejich problémech a o tom třeba, jak to má doma, tak jsem měla pocit, že tam vlastně v tu chvíli supluju funkci nějakého vlastně psychologa, terapeuta, což bylo hrozně těžké jakoby nějak přerušit. Je potřeba prostě ty hranice si nastavit. Je to tak. Kdybychom to možná měli trošku jako říct obecně, co dobrého přináší doučování toho věka, jo, jako doučované? No tak dosáhnout toho nějakého svého cíle. Ať už pro mě to byly právě ty přijímačky, pro někoho to může být jenom jako lepší známka z nějakého testu, nebo jenom ten pocit, že to chápu, že to člověk chápe, a že prostě si už neříká, to, že jako to je marný, že se to nikdy neučí, že v tom totálně plave. A takže prostě ten pocit uspokojení nějakého toho cíle, toho, že toho může dosáhnout. No, jaké výhody to má pro vás, jako pro studentku, pro doučující? Tak to teda, když člověk postupně má víc těch žáků, tak vidí jednak tu různorodost, naučí se pracovat s různým typem lidí. Zároveň si přesně asi, to může být i přes tu negativní zkušenost, velký vliv, protože si se naučí si vytyčit nějaké ty hranice. Vy jste říkali, že zatím neučíte, ale dokázala byste už teď říct, jaký vy vidíte rozdíl mezi doučováním a výukou ve škole? Až budete jednou učit, tak v čem to bude jiné? Tak já doufám, že nebudu úplně ten učitel, který nějakým způsobem dává dětem najevo, že třeba na něco nemají, nebo že by je nějak schazoval, nebo to teda se jako odvážím říct, že nebudu takový učitel, ale určitě tady je prostě ta výhoda té individuality a toho, že se i člověk může zaměřit na konkrétní problém. Že v té škole vlastně, tak tam se to bere tak nějak obecně, ale není čas brát všechno dopodrobna. Takhle se dá fakt zaměřit i na ty opravdu třeba těžké věci a během hodiny, dvou se to dá jako krásně vlastně jakoby pochopit. Kdyby si, Kájo, měla doporučit nebo poradit jiným dětem, žákům, kterým se doučování příliš nechce, kdyby si měla něco vzkázat nebo jim doporučit, tak co by to bylo? Tak pokud mají pocit, že jim něco nejde, nebo že potřebují dosáhnout nějakého toho cíle v tom učení, jak už jsem zmiňovala ty různý cíly, tak prostě si sehnat nějaké to doučování, hlavně aby vlastně bylo příjemné to s tím člověkem, aby si rozuměli. A protože stojí za to pak uspokojit ten svůj pocit, že máte na to splnit ten cíl. Co byste vy teda doporučila jiným studentům, kteří třeba váhají, jestli doučovat, nebo rozhodují se prostě, tak co byste jim doporučila, co byste jim vzkázala? Tak určitě
tak převážně u nás, teda, když studujeme učitelství, tak ačkoliv se to samozřejmě nedá srovnávat s tou frontální výukou, kde má člověk dalších 30 dětí, tak určitě je to zkušenost a je vlastně neuvěřitelná diverzita v tom, každý ten žák je jiný a myslím si, že už teď nám to může dát strašně moc vlastně i k tomu, jak pak budeme učit v té škole. Zároveň člověk vidí, jak vlastně proč ty děti chodí na to doučování a jaký jsou ty problémy v té škole a může si z toho vzít ponaučení a čemu se pak vyvarovat jako ten učitel. Takže já si myslím, že to je vždycky prospěšný. Kdybych měl rozvést to, s čím studenti potřebují nejčastěji pomoc a jakou potřebují podporu, tak je to především s ustálením těch tematických celků a vlastně se sjednocením se těch doučovaných témat. Protože žáci, vlastně, kteří poptávají doučování, tu svoji objednávku někdy specifikují nebo nespecifikují, respektive ji položí velmi obecně s tím, že chci doučovat například chemii, ale nedokážou konkrétně vlastně sdělit, jakou část té chemie, biologie, to už je jedno, chtějí doučovat. Takže ideálně si opravdu předem přesně vydefinovat cíle, ke kterým má to doučování vést, stanovit si přesný harmonogram v určitém rozmezí hodin, za jak dlouho chci toho daného cíle nebo tu danou látku probrat, jak dlouho chci dosáhnout a dělat si vlastně průběžné kontroly toho, jak toho žáka doučovaného vlastně to téma baví, jestli pořád má k tomu nějaký vztah k tomu tématu, jestli je na tom doučování povinně, a nebo jestli to dělá třeba ze svého zájmu. Co se týče komunikace se školou a nebo s konkrétním žákem, tak vlastně v rámci naší fakulty to děláme tak, že si ze systému, který je vlastně funkční v rámci iniciativy fakulty doučují, vybereme konkrétní žáky, ti jsou studentům přiděleni a studenti už mají sami za úkol oslovit ty žáky a zároveň nakontaktovat vlastně tu danou konkrétní školu, ideálně nakontaktovat přímo konkrétního učitele, který vyučuje ten daný předmět, který bude ten daný student doučovat. Někdy to může skýtat různá úskalí, kdy školy třeba zadají poptávku před delší dobou a ta poptávka už není aktuální, někdy ty školy jsou zahlcené. V dnešní době se řeší spoustu věcí na školách, takže někdy třeba déle odpovídají nebo nekomunikují. Takže vlastně studenti tohleto mají ve své iniciativě, ale pokud dochází k nějakým problémům, pokud je potřeba oficiálně řešit něco na úrovni fakulta a daná škola, tak vlastně až v tomto případě do toho procesu vstupuji já, tedy jako ten fakultní koordinátor. Ale to se děje vlastně v minimální míře. Někteří studenti vlastně mají nějakého konkrétního žáka, s kterým jdou i přes několik semestrů, i přes několik ročníků, že například žákovi pomůžou v 9. třídě se doučovat nějaký předmět na vysvědčení, na známky, na testy, pak mu pomůžou v doučování na přijímací zkoušky, žák se dostane na střední školu, takže mu můžou pomoct zase v rámci doučování třeba při přechodu ze základní na střední školu a takhle můžou třeba v delším časovém horizontu sledovat i nějaký jeho posun nebo pokrok. Nejde jenom o to naučit žáka nějakou konkrétní danou látku. Je to i o tom pomoct mu budovat vztah k danému předmětu, ale pomoct mu v některých případech i budovat učební návyky. V některých případech jsou studenti po covidu nebo žáci po covidu zmatení, neví, jak přistupovat k učení, neví, jak přistupovat k dané látce, prochází spousty změn, které vlastně v rámci doučování můžete pomoct překonávat a můžete vlastně těm žákům doučovaným pomáhat i vlastně k jejich vztahu ke škole, motivovat je třeba i k dalšímu studiu těch přírodních nebo i jiných věd a předmětů, třeba i například na středních nebo následně na vysokých školách. Pro základní a střední školy, teda pro ty instituce, které generují vlastně ty žáky, kteří potřebují doučování, tak je to určitě pomoc vlastně v rámci zvládání nějakého učiva, pomoc vlastně k překonání rozdílů, může se týkat na základě srovnání vlastně nerovností vzniklých po pandemii covidu a po distanční výuce. V dnešní době ale se může i jednat o pomoc s integrací žáků z ciziny, konkrétně s ukrajinskými žáky, kteří třeba také potřebují pomoc a nějaký individuální přístup k dané látce nebo k danému předmětu.